Čau. Kafu a ostatní OF holky versus Sibiřan versus youtubeři, streameři a podobně. Já mám totiž na TikToku fantastický komentář. Tak moc nesnášíš Sibiřana, že je ti jedno, že Kafu zneužívá ubohé muže, aby jí posílali peníze. Kdyby neplatili tihletí ubozí muži, tak ty holky nemají důvod to dělat. To je absolutní nesmysl. Tady by musela fungovat jedna premisa, že veškerý a všechny OF holky mají 100% odběratelů, platících předplatitelů, ubožáků, kteří je prostě a jenom simpy. Což je ale nesmysl. Nejsem schopen dodat statistiky, kolik simpů, kolik ubožáků taková holka na OF může mít. Bude to 15, 30, 50%? Čert 50 už mě přijde docela přepal. Těch 100 je absolutní nesmysl. Kdyby takováhle premisa byla pravda, kdyby takováhle premisa byla pravda, tak potom sám si by zneužíval svý fanoušky a vysával by je. Jakým způsobem? Za A, Bež si koupit merč? Běž si koupit merch? Chápeš? to je jedna věc. Druhá věc, tím, že doluje YouTube money, tím, že doluje prachy z merče, si bere prachy od té nejjednodušejc ovlivnitelné sekce lidí. Která sekce to je? Lidi bez důvěry, Lidi, co mu věří, že určitá sorta populace jsou špíny. Lidi, kteří mu věří, každý slovo, který řekne, je to 100% lidí? Není. Tím pádem to neznamená, že by si bagroval takhle jednoduše peníze. Co ovšem ale je pravda, že Sibiřan ovlivňuje spoustu hlavně mladých lidí, protože starší člověk už má nějaký svůj názor získaný ze svých životních zkušeností, ale mladý člověk ten názor někde chce přejmout a najít si nějaký vzor, tak je pravda, že Sibiřan vymejvá mozky těmhle těm klukům, kteří mají menší sebeduvěru a drtí z nich první poslední, aby měl views, fejmy a tím pádem prachy. Jo, je to tak? Sorry, je to tak? Ale to by zase na druhé straně znamenalo, že streamer a youtuber, jako je třeba Agraelus, ždíme těžký prachy z dětí. To taky není pravda. To je taky blbost. Jo. Tady se na jedné straně káže něco ohledně holek s pochybnou morálkou, ale jakmile to zkusíte vstáhnout někam jinam tohleto pravidlo, tak je to absolutní blbost. Agrálus stoprocentně neždí má peníze z dětí. Agrálus neždí má ze všech. Jo, jako dobrý, ne, dobrý, joke, joke, nic, nic ve zlým. Toto byl jenom vtip. Agrálus je největší český streamer, který vydělá raketu Raketu měsíčně, totální randál. A není pravda, že by to bylo z dětí, že by to bylo z důvěřivých jedinců, že by to bylo ze Simpu a ze Simpek, který se mu chtějí nějakým způsobem dostat do povědomí a stát se s ním třeba kámošem. Ne, ne. Každé tvůrce je za něco placený. Kafu o sobě tvrdí, že je herečka, zpěvačka a tak dále. Hrála ve filmu? Ano, je s ní tím pádem herečka. Spívá, je v klipech, e, má za sebou nějaký songy? Ano, je zpěvačka. Otázka je, jak moc je její způsob vydělávání na OnlyFans OK. Jak moc za to časem bude stydět? Jak moc to ovlivní budoucnost její, jejich dětí, jejich vztahů a tak dále. Ale to všechno je jenom její věc. Nepřisluší nikomu, nikomu, aby ji soudil. Nepřisluší nikomu, aby ji špinil, jenom protože ta holka se de facto špiní sama. Jo? Protože kdyby bylo legit, že kafu zneužívá lidi a zneužívá mužů nebo žen na svém OFku, tak v tom případě Sibiřan zneužívá lidi vymýváním mozků prodáváním merče a dolováním YouTube money. V tom případě já, Agrálus a všichni streameři zneužíváme lidi, protože nám posílají donaty. Ale to celý je blbost. To celý je nesmysl. V prvé řadě streamer dostává od lidí nějakou odměnu za to, že je baví. Jo? Donaty a subscriptiony a takovýhle věci. V druhé řadě sibyřán sice vymejvá mozek lidem, protože prostě ten hejt vůči určitému typu ženských tam je, ale ten jako evidentně dospělej jedinec s vlastním názorem dojde k tomu, že ta nějaká zhrzenost, nějaká holka mu musela ublížit a dál vydělává prachy na merči. Kdo chce si ten merč koupí? Nekupuje si ten merč jenom u božák s mozkem. Já mám taky si běranovou mikinu. Měl jsem ho rok, rok a půl zpátky strašně rád. obrovsky mě bavil. Teď mám tak maximálně na cvičení, na pocení se, ale furt prostě tu mikinu mám, nehodil se mi do smetí, nejsem magor nakonec, že jo, za nějaký prachy, e, nechceš to jenom tak chytit a zahodit, protože jibar, si si mě zklamal, ty, ty si, si mě zklamal svým nenávistným přístupem. Kafu, hold vydělává peníze, jak vydělává, budoucnost jí do žene. Pokud je budoucnost karmická, tak je to, žene sama. není potřeba takovouhle he, holku hejtit a špinit. Ostatně, pro toho, kdo si jí platí, je to absolutně irrelevantní. A pro toho, kdo si ji neplatí, tak si ji dál platit stejně nebude. Takže to vykřikování, že OF holky jsou fuj, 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 je prostě jenom taková póza a získávání pozornosti. To je celý, to je celý. Tam nikoho neodradíš, videem jako dělá Sibiřan, aby si nešel to OF -ko koupit, a zároveň nikoho neodradíš, aby zrušil subskripci, protože tomu člověku prostě neuděláš žárovku v hlavě, nerozsvítí se mu a neřekne si, pau, wow, to je mind blowing, svatá pravda. No možná jednomu dvěma, možná se to povede, možná, možná, spíš ne. Jestliže je někdo přesvědčený, že si prachama někoho koupí, koupí si jeho přízeň, tak jako prostě to udělá. A je jedno, jestli je to streamer, OF holka nebo nebo Sibík jako youtuber, od kterého si koupí merch, nasype mu tam nějaký děkuju, nasype mu tam odběry a pošle mu nějaký brutální dono. Fru je to jedná ta samá situace. Jenom u Kafu a u OF Holek se dá říct, hele, jestli se živíš něčím, co spadá za úroveň, řekněme, slušného jednání, to je smula. Jo? Nebudeme si tady hrát na kněze, nebudeme si tady hrát na uh, otce scholastiky. P-biznis je s lidstvem tak dlouho, jak lidstvo existuje. Vždycky za to byl někdo ochotný platit. A ne vždy to byli ubožáci, kteří toho dávali rukodílo. Jo? Je prostě obrovský biznis, který, který funguje stovky a tisíce let s lidstvem. Jestli se na tom někdo přiživí, je to jeho problém a myslím si, že když se podíváme na některé herečky z biznisu, tak ty holky toho časem i třeba litujou nebo něco, ale pořád je to jenom jejich otázka, zpytování svědomí a nemyslím si, že by si ani zasloužila potom výsměch nebo že by to bylo nějakým způsobem odsouzení hodný. Nechceš? Nekupuj si, nedívej se na to, neřeš. Chceš? Běž si to koupit, podívej se, no, jako co? co ti na to mám říct, ale sedět a doslova do nadávat na to, jak jsou tyhle ty holky špíny, je absolutní blbost. To je absolutní nesmysl. Jo? To by fakt, protože to třeba ty komu dělá mikýř v, v Survivoru. Jo? Doslova tam nastřel to téma Hele, sajete peníze z dětí streameři. To ten to už mi přijde trošku přes čáru. Mikyři? Jako když jsi streamer, tvoje, tak prostě okrádáš děti o peníze, to je fakt. To, proti tomu nemáš bojovat. A jak si to víš, že okrádá Každý youtuber, každý streamer, to prostě kdo kde máš jistotu, že jsou to děti? Kde máš jistotu, že jsou to děti? Ty si myslíš, že 13-letý dítě mi posílá peníze? Já dělám to stejný, co ty, chápeš Aha. to? Já dělám ve stejném jako v oboru, A já bych tady s tím nebojoval. Jako ty mnohem víc řešíš to, že potom, že jako takhle se to dotklo. Dotklo se to nás takhle všech, protože to dotklo, takže... dotklo, se to nás všech, celý okmene, že vytahujete věci že... E, z osobního života vlastně na nás. Chápeš, fakt bodnul do živé rány a tam kvůli tomu začal strašný cirkus. Tady je to to samý. Prostě vždycky se kvůli něčemu děje cirkus. To je celý. Sibiřan odhalil, že cirkus se bude dít na tomhle a že si na tom možná ještě vylečí nějaký svůj mindrák. That's all. That's all. Nic víc na tom není. Není potřeba žádnou holku simpit, není potřeba se rozčilovat, že já jsem dědek, který by o tom vůbec neměl mluvit. To je, je to moje věc, že o tom mluvím, ty s tím nic nenaděláš. Jo? A stejně tak není potřeba hrotit, že Agrálus vydělává raketu a bez tak to jde všechno od malých dětí. A není potřeba hrotit, že každá OE volka je špatná. Ta, která je špatná, ten člověk, který je špatný, kdyby existovala karma, tak ho to prostě dožene. Ta karma moc neexistuje, ale dobře, věřme tomu. To člověka, který je špatný, to špatný časem prostě dožene. Tak či tak. Ale někdo si na tom zvládne namastit kapsičku a zmanipulovat spoustu chlapců a mladých mužů, kteří nemají sebe důvěru a kteří se cítí úplně stejně ublíženi nějakým odmítnutím. To je zajímavý, že? Když se to otáčí, ten stereotyp, tak to není až tak hezký. Zamyslete se nad tím. Zamyslete se nad tím, koho a proč hejtíte. Koho a proč nemáte rádi a koho a proč špiníte. Protože nakonec se ta pošpiněná kasta může stát tou vaší kastou. Nebo spíš obráceně, ta vaše kasta se může stát tou pošpiněnou kastou. Jenom kvůli tomu, že někoho hejtíte. Jenom proto, že vám někdo vadí. Jenom proto, že prostě asi si někdo myslí, že spasí svět, když bude na někoho nadávat a špinit ho. Přijďte za náma live na Twitch. Vzkažte mi do komentářů, cokoliv vás napadne, co si o tomhle tématu myslíte. Dejte odběr, dejte like a sdílejte tohleto video, budu za to, to obrovský moc rád a čekněte mi kafí. Já se s váma loučím. Čau, čau, čau.